Zdravím všechny u již čtvrtého videa do série tutoriálu na batch. Pokud jste neviděli předchozí tři videa, tak se na ně ještě před tímto videem podívejte, jelikož ty videa na své poměrně logicky navazují. Napřed jsme si vysvětlili, co je to Visual Studio Code a něco o příkazovém řádku a potom už jsme si vysvětlovali jednotlivé příkazy. V tomto videu toho mám naplánovaného docela dost, jelikož tady ukážu správné řešení takové té úlohy z minulého videa, kde jste si mohli potrénovat vaše znalosti příkazu, protože jedna věc je ty příkazy znát, ale druhá věc je ty příkazy reálně umět použít v nějakém tom programu. Ještě bych chtěl doplnit nějaké věci z minulého videa, plus byly nějaké dotazy a ještě mám na toto video připravené nějaké další příkazy, které si vysvětlíme. Už jsem chtěl začít vysvětlovat, jak se píšou proměnné a podmínky. Ale ještě to chce docela doladit, ty základy, protože potom, až začneme probírat zase obrovskou kapitolu proměnných, tak to už zase bude potřeba znát nějaké takové jako detaily na doplnění toho vašeho programu. Takže tady to ty příkazy, co v tomto videu budu vysvětlovat, nebudou nějak kriticky důležité, ale je dobré je znát a i já je poměrně často ve svých programech používám. Takže pojďme rovnou na to. Jako první v tomto videu si vysvětlíme správné řešení tady k tomuto programu batch03.bat, který jsem zadával na konci minulého videa. Pokud jste už zapomněli, co měl ten program dělat, tak si to v rychlosti ukážeme. Já ten program spustím. Tady to napíše hotovost, stisněte jakoukoliv klávesu pro spuštění seznamu, ale co to doopravdy dělá, je, že to vypíše do souboru seznam.txt příkaz dir v program files krát 86, users a Windows a uloží to do kontrolní složka seznam.txt. Tady tohle je ten program. Důležité tady je úplně jedno, jak jste ten program napsali, hlavně to musí fungovat. Jako úplně jedno to zase není, ale jako hlavní, že ten program funguje, to je nejdůležitější. Napřed jsem čekal, že se na tohle většina lidí vykašle, ale dokonce mi někteří poslali i jejich řešení, takže se na to teďka pojďme podívat. Já tady spustím Visual Studio Code a přetáhnu tam napřed ten můj soubor. Takže kopírovat. A tady tohle je moje řešení. Napřed to udělá echo off, protože to je na začátku každého programu. Pak to jde na C, vejde to do program files a vypíše to dir do C users aktuální uživatel desktop seznam.txt. Totéž v program files 86 users Windows. Zde musí být dvě ty šipky, aby to připsalo do toho souboru další data a nepřepsalo to ten soubor. Poté to jde na plochu, vytvoří kontrolní složku, tam to přesune ten seznam, dá to CLS, aby to vymazalo celý příkazový řádek. Jde to do té kontrolní složky, napíše to tento text, dá to pause do 0, aby se to nevypsalo a nakonec to spustí notepad neboli poznámkový blok seznam.txt. A teďka, já tady mám dva programy od vás. Když jdu tady do dokumentu, tady tenhle ignorujte, tak tady mám dva programy od vás. Tady tohle jsou Discord jména těch, co mi to poslali, takže Honzík a Raša123Vlk. Tady tohle si zde přesuneme. A teďka, první program. Zde jste si určitě všimli, že na začátku není to echo off. A ono tady opravdu být nemusí. Ještě tady taková poznámka, jo. Snažte se dělat ty programy co nejkratší. A vždycky, když jde jako ušetřit nějaký další příkaz navíc, tak se ho snažte ušetřit, protože tím zrychlíte běh toho programu. A u nějakých složitějších programů je i opravdu dobré, když ten program doběhne rychleji. Zde vidíte prázdné řádky, ale právě naopak zase ty prázdné řádky nejsou špatně. Ty prázdné řádky ten batch kompletně ignoruje. Jako je úplně jedno, kolik tady těch prázdných řádků je, klidně tady ty prázdné řádky můžu přidat, odebrat, to je úplně jedno. Batch prostě všechny prázdné řádky automaticky ignoruje a ty slouží tomu programátorovi jenom pro přehlednost. Takže funguje tady tento program. Já to spustím, hotovo, enter, funguje. Hlavně to musí fungovat. Jo, máme tady kontrolní složku na ploše a dělá to vlastně to též, akorát je to napsané trochu jinak. Jo, vidíte, jde to do program files, tady to teda, já to mám na dva řádky, opět CD do výchozí složky a CD do program files, tady je přímo CDC program files. Tady tohle vlastně ušetřilo jeden příkaz navíc, takže v nějakém větším programu tady tohle poběží rychleji, než tady tohle moje řešení. Samozřejmě v tomto případě je to úplně jedno, ale prostě
Tady tato metoda je lepší, protože je tam méně příkazů, co ten příkazový řádek musí spouštět. Poté tady dir c user s username desktop seznam.txt. Dost možná jste si už teďka tady všimli menšího rozdílu a to, že je to c malé, to je úplně jedno, ale já to nemám v uvozovkách a tady to je v uvozovkách. No a teďka, to procento username procento může anebo nemusí obsahovat mezeru, to já nevím. Ale kdyby to náhodou obsahovalo mezeru, tak je lepší to dávat vždy do uvozovek. To mi tady chybí v tom mojem programu. Takže to je vlastně tady v té verzi programu lepší. Ale poté to jde tady, tady to jde na plochu, tady to md, tady opět šlo ušetřit to ta cesta, jelikož to už je napsaná tady nad tím, až to napsat jenom kontrolní složka, ale to je opět poměrně jako detail. Přesune to tam ten seznam, cd kontrolní složka, tady ten zavináč je tady kvůli tomu, že na začátku není echo off, tak aby to nevypsalo ten příkaz pause 0, k tomuhle se za chvilku vyjádřím, a start notepad. A poté řešení od Russia 123 Vlk, tady vidíte, že to je opět o něco lépe udělané v tom, že tady je místo C user's username, je tady user profile, což je úplně totéž, nevím proč to Microsoft dává na dva příkazy, ale tady je to vyřešené tak, že to přímo dá dir té složky C program files do toho seznamu a ten program je celou dobu na ploše. Takže tady tohle opět ušetří to pochodování mezi těma složkama, protože to rovnou dá příkaz dir na tu konkrétní složku. Poté to tady přesune, tady to dá cls zatím move, vypíše to tento text, pause, tohle cls je úplně zbytečné, poté to spustí user profile desktop kontrolní složka seznam.txt, tady v tomto případě úplně totéž, co tady v tomto případě. Když já už jsem na ploše, tak tady to ten začátek je zbytečný. Za další, ty uvozovky se většinou dávají kolem toho celého, nejenom kolem toho, co obsahuje mezeru, ale jako funguje to, když to spustím, funguje. Vidíte, spustí se to, funguje. Takže očividně to ten batch pochopí a opět na závěr tohle CLS je absolutně zbytečné, ale jako nevadí to, že je to tady navíc, ale akorát to prostě je další příkaz, který se musí spouštět. Takže vlastně všechny tady to ty programy jsou funkční, já tady tohle nahraju i na svůj GitHub. A teď já si jdu zapnout autosave, jelikož jsem si ho před natáčením zapomněl zapnout. A teď už můžeme pokračovat. Tak, tady batch 03, to už máme za sebou. A teďka nějaké takové doplňky v minulém videu. Jako první, když si otevřu tady cmd, příkazový řádek, pokud teda Windows 11 bude ještě dnes spolupracovat, což vypadá, že ne, tak to otevřu takhle, cmd, a půjdu jako obvykle na plochu, tak tady já jsem řekl, že pomocí md můžu vytvářet složky a pomocí rd můžu ty složky mazat. Pomocí echo něco do souboru můžu ty soubory vytvářet, ale když chci smazat soubor, tak ono by docela dávalo smysl použít rem jako remove, ale rem už jsem říkal, že slouží pro komentáře, požívá se del, jako delete. Pokud sledujete moji sérii na Hacknet, tak zjistíte, že někdy místo rm použiju omylem del, protože del je z batche a když já dám del soubor, tak tím ten soubor vymažu. Problém ale je, že pokud se chcete učit jako programovat v batchi nějak aktivně, tak já vám nemám šanci vysvětlit všechny varianty všech příkazů. Vy už prostě musíte tak nějak se naučit jako uvažovat jako programátor právě a nějaké ty příkazy si prostě musíte odvodit. Jako například, jo, co já jsem neřekl, ale mohlo by vám to dojít. Za prvé to je to, že já můžu dát dir a třeba c users a tady tohle mi vypíše příkaz dir v c users, protože já spustím dir pro tuhle složku. Další, co jsem v tom minulém videu neřekl a v žádném videu, ale mohlo by vám to jako dojít, je, že když já jdu cd a dvě tečky, tak se vrátím zpátky a když jdu cd documents, tak jdu do nějaké složky. Ale co já můžu udělat je úplně stejně, jako já můžu prostě, kdybych byl cd tady a úplně stejně, jako já můžu jít cd c users grizzlyk desktop, rovnou prostě takto do nějaké složky, tak úplně stejně já můžu jít cd dvě tečky, neboli o složku zpátky, lomeno,
dokument a rovnou mě to hodí do dokumentu. Tady tohle prostě jsou takové věci, které by vám mohly dojít z toho, jak ty příkazy pracují. Další taková věc, pokud já se vrátím zpátky na plochu, tak další z takovýchto věcí je, že já můžu dát MD jako make directory a teďka složka lomeno podsložka a já můžu takto vlastně udělat složku a v ní rovnou podsložku. A naopak, ale to jsem neříkal a to jsem měl říct, když chcete vymazat složku s nějakým obsahem, tak vám nebude fungovat RD složka. Vám to hodí, že adresář není prázdný. A vy musíte tomu příkazu RD dát parametr lomeno S. Lomeno S se teprve budeme vysvětlovat parametry, ale lomeno S ve většině případů znamená, že ten příkaz platí i pro všechny soubory uvnitř té složky. Takže já dám rd lomeno s, ono se mě to zeptá, já dám i a vymažte úplně celou složku. Pozor, jo, tady tento příkaz rd a lomeno s absolutně ignoruje, kolik těch podsložek nebo souborů tam je. Takže pokud já bych dal rd c lomeno s, tak já tím vymažu všechno v Cčku. Tomu lomeno s je úplně jedno, co je v těch složkách, tento prostě vymaže úplně všechno. Další takové nejasnosti k minulému videu je rozdíl mezi 0 a 0L. Pokud jste nějací jako programátoři větší, tak víte, že počítače používají 0L jako prostě takový dělící znak, jako prostě nic. Prostě 0 se používá jako nic a úplně stejně i v tom batchi, když dám echo ahoj a odkážu to do 0, tak se to vymaže. Problém ale je, že v realitě se to 0 píše takto, s dvěma L. Batch to ale zjednodušuje a píše se to jenom s jedním. Ale tady tohle, tak musíte napsat, než to tak můžete napsat, vy to musíte napsat s jedním L. Když to napíšete s dvěma L, tak to nebude fungovat. Jelikož pokud já dám echo ahoj a odkážu to do 0 takto, tak to bude fungovat. Ale pokud to odkážu do 0 s dvěma L, tak ono to prostě vytvoří soubor 0. A úplně stejně, já můžu vytvořit i md 0 složku. Jo moment, ale tady tohle už má název 0. Pokud já vytvořím složku 0, tak to bude fungovat. Ale 0 s jedním L fungovat nebude, protože prostě 0 se bere tak, jako 0L ve všech ostatních jazycích a ve všem se bere 0L s dvěma L. Ale tady se 0 bere jenom s jedním L. Opět, nevím, proč to tak je, jestli to má nějaký důvod, proč to nemůže být dvěma L. Možná to nemůže být dvěma L kvůli tomu, že ten samotný příkazový řádek by nevěděl, co s tím má dělat, nebo těžko říct, ale 0 musíte psát s jedním L. Jak jsem říkal, že se k tomu vyjádřím, tady k tomu jednomu programu, konkrétně tady k tomuto, tak tady, když se podíváte, je to pause odkázané do 0L s dvěma L. A proto ten program jako takový bude fungovat, ale ono to v té kontrolní složce vytvoří soubor 0, který obsahuje press any key to continue, neboli obsah toho příkazu pause. Takže 0 se musí psát vždycky jenom s jedním L. To je taky ještě k tomu minulému videu, to jsem tam sice řekl, že 0 se píše s jedním L, ale nějak extra jsem to nezdůrazňoval. Tak a poslední věc, kterou jsem v tom minulém videu tak jako napůl vysvětlil a někdo to pořádně jako nepobral, je ten příkaz start. On ten příkaz start je dost matoucí. Já půjdu na plochu. A tam jsou ještě takové dvě věci, které jsem k tomu mohl říct a neřekl. Jako první, a to doplnil dub.cz mě na Discordu. Když chci spustit proces hacker, tak já jsem říkal, že to tam musíte napsat takto dvakrát, aby to pochopilo, co v čem se má spustit. Pokud to děláte takto, tak vy můžete udělat start prázdné uvozovky a za to ten proces hacker. Nemusí to tady být přesně dvakrát, ale tady by musely být prázdné uvozovky a bude to fungovat taky. Opět upozorňuji, pokud bych napsal jenom start a ten proces hacker, tak to fungovat nebude. Ale říkám vám, že tady tuto metodu nikdy nepoužijete, protože je to složitější než tady tuto metoda v nějakých pokročilejších programech. A jako další, někdo zdůraznil, že tam to start být nemusí, já můžu prostě napsat jenom proces hacker, takto. To je pravda, ale zrovna u toho proces hackeru to teda není jako moc dobře vidět, ale rozdíl mezi tímto, nebo respektive tímto a tímto, je, že pokud já napíšu to přímo do toho souboru,
tak já to spustím uvnitř toho příkazového řádku. Kdežto pokud použiju start, tak start vytváří nové procesy. Máme tady můj batch 03. Já dám start. Batch 03 takto, upozorní, fungovat nebude. Pojmenuje to batch 03.bat. Já musím dát start a buď to tady bude dvakrát, ten batch 03, anebo tam budou prázdné uvozovky. A tohle spustí nový příkazový řádek, ve kterém se spustí ten batch 03. Naopak, pokud bych spustil batch 03 takto, tak se to spustí v tom příkazovém řádku, ve kterém jsem to spustil a nevytvoří to nový proces. Tady tohle je důležité jako si uvědomit, ale proč tady tohle nefunguje? Jo, protože já jsem v té kontrolní složce. Někdy je tady tohle, to co jsem teďka použil, dost jako blbé, protože někdy je potřeba vytvořit nový proces, ale pokud vy spustíte nějaký program, který se nedá spustit uvnitř příkazového řádku, třeba správce úloh, máte, já musím dopsat celé task mgr, tak se to nespustí v tom příkazovém řádku a ten nový proces to vytvoří tak, jak tak. Ale pokud to je něco, co se dá spustit uvnitř toho příkazového řádku, tak to prostě spustí. Proto pokud chcete vytvořit nový proces, tak musíte použít ten příkaz start. Takže start, prázdné uvozovky třeba batch 03, aby se to spustilo jako nový proces. Naopak jenom batch 03, pokud chcete, aby se to spustilo uvnitř toho příkazového řádku, ve kterém jste. A teďka si rovnou na to můžeme potrénovat. RD, kontrolní složka, lomeno S a Enter. No ale teď už každopádně jdeme dál. Takže teď pojďme si vysvětlovat už nějaké ty příkazy, které jsem si připravil tady. Ještě tady jsou takové drobnosti, co jsem tady chtěl zmínit. A to, že já jsem říkal v tom minulém videu pro vytváření nových souborů, vy napíšete třeba echo, nějaký text a do toho nového souboru to přesměrujete. Pokud chcete vypsat prázdný řádek, prostě nic, tak napíšete echo tečka a to prostě vypíše prázdný řádek. Takže pokud já napíšu echo tečka a odkážu to do, přímo takhle to odkážu, do program.bat, takto, tak ten program.bat bude úplně prázdný. Bude v něm sice nový řádek, protože jak jsem říkal, to dělá automaticky, ale jinak bude úplně prázdný, takže takto můžete vytvářet prázdné soubory. No a teď už si pojďme vysvětlit nějaké ty příkazy, které mám nachystané pro tohle video. Takže jako první je taková úprava vašeho programu. Je to čistě designová úprava, ale já jsem si na to vzpomněl, že vždycky, když já píšu nějaký program v batchi, tak na začátku jsou vždycky tři řádky. Tři řádky, které začínají ten program. Vy znáte jeden a to je zavináč echo off. Ale poté jsou tam ještě další dva řádky. A to konkrétně title. A title je prostě příkaz, který nastaví nadpis toho příkazového řádku. Takže já dám title a třeba program. A ono to nastaví nadpis toho příkazového řádku jako program. Tady tohle způsobí ještě jednu takovou drobnou změnu, a to když já si dám správce úloh a najdu si ten příkazový řádek, tak v tom příkazovém řádku běží program. Zde to není zobrazené jako příkazový řádek, ale je zde přímo ten program, nebo spíše ten nadpis, který vy si tady nastavíte. Title nadpis. Jo, nevím, jak rychle se aktualizuje ten správce úloh, ale přímo se tam bude ukazovat to, co vy zde použijete. A nějaké programy ani neuvidí rozdíl, pokud bych tady dal třeba title Chrome, tak neuvidí rozdíl, jestli mám spuštěný opravdový Chrome, anebo jenom příkazový řádek s nadpisem Chrome. Takže my zde máme program.bat, takže zde si můžeme dát druhý z těch příkazů, co používám vždycky na začátek. Echo off, title, program. A teďka třetí z těch příkazů, který já osobně mám docela rád, je příkaz color. Když to spustím jenom tak, tak to nic neudělá, ale když dám color, tak já tím můžu upravovat barvu textu. Nejsem si teďka úplně jistý, jestli ta barva je stejná jako třeba v Minecraftu, když upravujete cedule, tak vy tam vždycky napíšete jako end a nějaké číslo a to změní tu barvu. A když já napíšu color 1, tak se dá modrou, právě já nevím, jestli ty barvy jsou stejné i v tom Minecraftu,
kolor 2 dá zelenou, kolor 3 dá světle modrou, kolor 4 dá červenou, kolor 5 dá fialovou, kolor 6 dá žlutou. Já nevím, jestli to na té YouTube kompresi bude vidět, takže já to radši zvětším. Kolor 7 dá bílou, to je ta defaultní. Kolor 8 dá takovouto shadow. Kolor 9 dá světle modrou. Ale tady je celkem 16 barev a my se pohybujeme jakoby v 16-kové soustavě, takže jsou tady ještě i písmena. Takže kolor A dá světle zelenou, kolor B dá takovouhle, já ani nevím, jak oni to tam mají popsané, myslím, že jako aqua barvu, ale jinak je to prostě tyrkysová. Kolor C dá takovouhle světle červenou, kolor D dá fialovou, takovou ostřejší, kolor E dá světle žlutou a kolor F dá zářivě bílou. A když dám kolor jenom tak, tak to tu barvu vyresetuje. Tohle je ta defaultní. Potom kolor F se vám ta běžná barva, když dám jenom kolor, tak to zdá hrozně tmavá. Ale tohle je ta defaultní barva příkazového řádku. Pokud, já teda zase zmenším s dovolením, ale já nevím, kolik to bylo zmenšené, takže já to spustím radši znova, ten příkazový řádek, takto. Pokud já dám kolor lomeno otazník, tedy že si zobrazím nápovědu, tak tady to vidíte všechno. Kolor 0 ještě by byla černá, ale on vám to nedovolí, protože je černé pozadí a on by nebyl vidět ten text. A druhá věc, co můžete udělat, je, že tam dáte ty čísla 2. A pokud tam dáte čísla 2, třeba kolor, já nevím, 7, 6, a teďka já to spustím, tak to první je barva pozadí a to druhé je barva toho textu. Takže já takto můžu dát třeba kolor, pokud bych chtěl na bílém černý text, takto, tak si to můžu udělat. Konkrétně tady by bylo asi lepší F, aby to byl vyloženě na bílém pozadí černý text. Někdo argumentuje, že je tady tohle fakt hnusné jako příkazový řádek a já naprosto souhlasím, proto to zase vyresetuju zpátky. Ale pozor tady s tímhle, protože můžete dostat nějakou nečitelnou kombinaci, třeba nevím, DE. DE je zrovna dobře čitelná kombinace. Třeba tady white a grey, 7-8 a 8-7. A to je taky zrovna čitelná kombinace, tak co tam je? Kolor 40. No, třeba tady tohle je poměrně nečitelné. Naopak zase kolor C4. Tady tohle je trochu lepší, ale jako o moc lepší to není. Pořád tam ten text je, ale je méně čitelný. Ale takto, pokud máte rádi třeba rychle problikávající obrázky, aby to vypadalo jako virus, tak tam můžete napsat do toho programu strašně moc těch příkazů kolor. Já osobně teda, když to nenechám takto defaultně, dám kolor 6, aby to bylo příjemnější na čtení, případně kolor E, občas používám, jestli mají kolor, teď nevím přesně teda, jestli to je kolor C. Vždycky prostě si zobrazím nápojedu, kolor light red je kolor C, měl jsem pravdu. Tady tohle a tady tyto dvě barvy, kolor C a kolor E, jsem použil v videu, kde jsem dělal ty čísla.bat, to bylo to video o trojských koních, tak ty čísla.bat měly právě barvu kolor E, jste hádali to číslo, a kolor C, když jste to vyhráli, tak se spustilo tady tohle. Takže, pokud bych to psal já, title program, kolor 6, ať je to dobře čitelné. Ještě tady je jeden poměrně logický příkaz, který je tak moc logický, že to ani nemusím podle mě vysvětlovat, protože příkaz exit ukončí příkazový řádek. Má vůbec cenu tady tohle vysvětlovat, to by vám asi došlo. Takže ale jdeme na něco, co jsem v minulém videu také zmínil. A to jsou komentáře. Rem, komentář a dvě tečky. Komentář. Tady jsem říkal, že ty dvě tečky někdy blbnou. A opravdu jsou situace, kdy ty dvě tečky nebudou fungovat. Proto tady tohle nepoužívejte a používejte jenom to rem. Respektive ono, pokud bych to dal takto běžně do programu, tak ty dvě tečky budou vždycky fungovat. Ale jestli se nepletu, tak to bylo tak, že pokud já spustím programy v závorce, když dám závorku, echo ahoj, dvě tečky, komentář, pause, tak tady tohle možná funguje to. Já mám pocit, že se to nespustí, protože ten komentář tam dělá bordel. A když dám rem, kompletně to odstraním, tak vidíte, že se to spustí. Ahoj, je to ve žluté barvě. Nadpis to má program, press any key to continue, příkaz pause. Kdežto, když tam jsou ty dvě tečky jako komentář, takhle, tak se to nespustí, protože prostě to narazí na error. Tady vidíte, že to napíše, že závorka
je nečekaná v tento čas, jakoby, neboli, pokud to řeknu tak jako laicky, zde to vyhodí chybu a ten příkazový řádek se prostě zavře. Takže tady tohle je třeba situace, ve které by ty dvě dvojtečky nefungovaly, ale rem tam fungovat bude, proto používejte vždycky rem. Další věc, na kterou si ale zvykněte, vždycky pište komentáře. Děláte nějaký program, čím víc komentářů, tím líp. Aspoň já jsem to tak narazil, že až se k tomu programu vrátíte po půl roce a budete ho chtít vylepšit, tak vy nebudete už tušit, co dělá, a proto, když tam dáte komentáře, tak to usnadníte jak sobě, tak i dalším lidem, kteří se případně z nějakého důvodu snažili ten váš program upravit, nebo se na něho podívat, nebo vám s ním pomoct. Pokud já půjdu na svůj GitHub, třeba tady jak funguje trojský kůň, tady je konkrétně ten soubor čísla.bat, tak tady jsem ještě to nedělal, ty komentáře, tak aktivně. Co je to ransomware? Tady, já si nejsem jistý. Tady už jsem dělal komentáře, jo, tady to vidíte, že tady mám echo of color 4 title, tohle je prostě základ u mě, nějakou barvu, color 4 je konkrétně červená, nadpis, a poté to až začne provádět nějaké akce. Jde to tady do C users username, ale hnedka pod tím je komentář, spuštění ve všech složkách, tady je komentář, vytvoření ransom.txt na plše, zašifrování souboru a následně je takové shrnutí dole. Tady těch komentářů ještě teda moc není, já obvykle ty komentáře píšu opravdu aktivně, ale prostě ty komentáře usnadní tu čitelnost pro někoho, kdo ten program nenapsal. Já vám schválně ukážu příklad, protože na příkladu se to vždycky nejlépe chápe. Teď jenom kde jsem si to dal. Tady, jo, tady jsem si dal příklady pro tady tento záběr. Hudba.bat je program, který já používám. Dělal jsem ho už poměrně dříve, ale jako až tak dávno to není. Nebudete rozumět tomu, co ten program dělá, jelikož to jsme si ještě nevysvětlovali vůbec ty příkazy, co tam jsou, ale tady, jak vypadá ten program bez jakékoliv úpravy. Prostě bez jakékoliv úpravy pro čitelnost, jenom ten samotný program by vypadal takto. A teď zkuste si pozastavit video a zkuste pochopit, co ten program má dělat. No, dost pravděpodobně pochopíte echo off, color B a title hudba, protože to jsem vám teďka vysvětlil, a ten zbytek už se ztrácíte. Ale to je taky hlavně tím, že prostě tam nejsou žádné komentáře a není tam nic pro to, aby to usnadnilo tu čitelnost. Tady tohle není tak, jak já jsem to napsal, já jsem to psal s těma komentářema. A teďka vám vedle toho ukážu, jak vypadá ta hudba.bat s komentářema. Zde vidíte ten rozdíl. Ten program je úplně stejný. Tady to ten je tak o třetinu další. Ale tady to máte přesně popsané. Začátek programu, úprava formátu dat. Pokud neexistuje hudba.txt, tak ho program vytvoří, ukládání názvu souboru, spouštění souboru. Plus ještě prázdné řádky, jak jsem říkal, ty to ignoruje, ale ty slouží čistě pro čitelnost. Ten program funguje úplně stejně, jelikož ty příkazy jsou stejné, ale prostě tady to ten je strašně nečitelný, když se podíváte na ten kód, a tady to ten je podstatně čitelnější kvůli těm komentářům. Ještě je zde ale jedna taková poznámka. Já jsem přece říkal na začátku tohoto videa, snažte se ty programy dělat co nejkratší. Tak proč vám teďka tady říkám, ať používáte komentáře? Že ten program přece pojede pomalu, vždyť to jsem říkal na začátku videa. A ano, máte pravdu, ten program opravdu pojede pomalu. Já jsem si tady schválně vzal jako příklad Batch 03, neboli tady tento program, plus hodně komentářů. Konkrétně tady je příkaz, a poté je 1000 komentářů. Já vím, že je to extrém, ale je to, aby tam byl vidět ten efekt. Tady vidíte, že na řádku 1002 je CD lomeno. Tady na řádku 2003 bude další příkaz CD program files. A tady, když tento program spustím, tak uvidíte rozdíl. Tohle je originální batch03.bat. Spustím, hnedka je to hotovo. Proti tomu, tady tento, hodně komentářů. Spustím, běží to, vytvořilo to seznam, pořád to běží, teď to napsalo hotovo, dám enter a až teď to spustilo ten poznámkový blok. Takže opravdu tady tento program běžel znatelně pomalej, kvůli těm komentářům. Protože ten příkazový řádek musí přečíst tady to ten řádek, zjistí, že je na začátku rem a tak ho ignoruje. Pak přečte další řádek, zjistí, že je na začátku rem a tak ho ignoruje. Upřímně si teď ale nejsem jistý, jestli to úplně totéž dělá i pro prázdné řádky. Nahradit vše.
Tak, teď jsou tady všude prázdné řádky. Já dám enter. Je to rychlejší, ale i ty prázdné řádky to trošku zpomalily, jestli jste si všimli. Pokud spustím tohle, tak to je úplně okamžitě, to já otevřu a hned je ten program hotový. Kdežto když spustím tady tohle, tak to chvilku běží. Ale není to ani zdaleka tak dlouho, jako když tam byly ty příkazy RAM. Takže ano, i prázdné řádky ten program nepatrně zdržují, ale musím říct, že v této situaci tam radši pište ty komentáře, aby to nedopadlo takhle. A teď jsem si všiml, že celou dobu natáčím tento záběr a mám tady překlep. Nevadí, to se vystřihne, nikdo si toho nevšimne a nikdo mě to v komentářích neupozorní samozřejmě. Hotovo, jdeme dál. Tohle video já už mám tak strach, že bude hrozně dlouhé. Jdeme na další příkazy. Díval jsem se na seznam příkazů, co jsem si připravil pro tohle video a už jich moc nezbývá. Takže, jako další je end. Prostě end, prostě tady to ten znak. Píše se to pomocí pravého altu a c. Pokud nevíte, vysvětlal jsem to i ve svém videu, jak psát speciální znaky. A teď, k čemu to je? Tady tohle vám umožní napsat dva příkazy na jeden řádek, když to tak řeknu zjednodušeně. Já napíšu echo, ahoj, ono to vypíše ahoj, a já dám pause, a ono to dá pause. A já můžu dát echo, ahoj, end, pause, a ono to prostě vypíše ahoj, a hnedka to dá pause. Myslím si, že existují i situace, kdyby to prostě ten program nešel napsat bez toho, abyste dali dva příkazy na jeden řádek. Ale tady tyto situace s tím se moc nesetkáte, protože v reálném programu, tady, já můžu napsat echo text pause, anebo echo text end pause. Jedna věc, ale to už je hodně pokročilá věc a to dost předbíhám to, co si teprve budeme vysvětlovat. Tady tento zápis a echo text a pause mezi tady tímto a tady tímto zápisem je nepatrný rozdíl, není to úplně to též. Ale to vás teďka vůbec nemusí zajímat, teď prostě předstírejte, jakože je to totéž. Výhody tady tohoto moc zatím ještě nepoznáte, spíš vás to bude štvát, protože pokud nějaký odkaz, třeba odkaz prostě na nějakou webovou stránku, v sobě obsahuje ten znak end, tak vám ten odkaz nepůjde spustit v příkazovém řádku, protože ono to, co je zatím end, už bude brát jako další příkaz. Na tady tohle už jsem opravdu narazil a strašně blbě se to řeší, ale bude se vám to nejspíš někdy hodit. Ten příkaz end velice často používám, nebo jako to není příkaz, to je spíš jenom znak. Když dojde v tom programu k nějaké chybě, tak já napíšu echo error end pause end exit. Mohl bych to rozepsat na tři řádky, ale proč to rozepisovat na tři řádky, když to můžu skopírovat jako jeden řádek. Dám enter, napíše to error, dá to pause a potom to ukončí příkazový řádek. Takže když chcete spustit dva příkazy na jednom řádku, tak můžete použít end. Další příkaz, který se budeme vysvětlovat, bude trochu problém pro mě teda, se musím přiznat, ale pro vás samozřejmě ne. A to je příkaz shutdown. Shutdown, dost možná to někomu už dojde z názvu toho příkazu, je příkaz k vypnutí počítače, anebo vlastně něco podobného, ale nemusí to pouze vypnout. Pokud já dám takto jenom ten příkaz, tak to opět vypíše pro nás strašně moc nepochopitelného textu. Já tady tohle ani všechno neznám, jako normálně já se vám přiznám, já tady tohle ani všechno neznám a přijde mi to úplně zbytečné, já znám jenom některé. Takže, tady tohle, pokud chcete vyprankovat vašeho kamaráda, je úplně ideální příkaz. Shutdown. A teďka, lomeno, začneme shutdown lomeno L. Shutdown lomeno L vás odhlásí. Je to jakože lock off, jakože prostě odhlášení. Dám enter a on mi to prostě odhlásí. Tady tohle je příkaz, který já nevím k čemu, je to běžně v nějakém programu potřeba, pokud to není program, který má vyloženě někoho naštvat. Takže já se zase zpátky přihlásím. Já si opět otevřu CMD, pokud to teda bude spolupracovat ten Windows. Tak, další je shutdown. A teďka lomeno S vypne počítač a lomeno R ho restartuje. Když to dám jenom tak, tak nevím, jestli to zrovna pojede. Ale poté tam musí být ještě lomeno T. A lomeno T je jako time, za jak dlouho. Pokud dám lomeno T 0, tak to okamžitě restartuje počítač. Pokud je to 5, tak je to 5 sekund, 10 je 10 sekund,
69 je 69 sekund, myslím, že vám to jako dojde. Vždycky je to v sekundách. Jste se mě ptali, kdo si se mě ptal, jestli tam jde dát jako v hodinách nebo v minutách. Ne, nejde. Lomeno T, pokud chci dát jednu hodinu, je to 3600 sekund. Já tady tohle spustím a ono mi to teďka vyhodí hlášku, že mě to odhlásí přesně za hodinu, neboli za 60 minut. A pokud já tady tohle chci přerušit, to se vám bude určitě hodit, až vy budete ten kamarád, kterého někdo vyprankuje, tak pomocí shutdown lomeno A to zrušíte. Odhlášení je zrušené. Já vám ještě ukážu, že kdybych tady dal lomeno S, tak to je taky funkční příkaz, tohle taky platí. A opět já můžu dát shutdown lomeno A na to, abych to zrušil. A pokud chcete toho vašeho kamaráda vyprankovat ještě více, tak dáte shutdown lomeno S lomeno T a třeba nějaké malé číslo, třeba 5 a lomeno C a tady do uvozovek můžete napsat nějakou zprávu. Tak, dáte enter a ono vám to napíše, jestli se vás teď ohlásí, tady tuhle plánovanou zprávu a pak to vypne počítač anebo restartuje podle toho, jestli tam dáte lomeno S anebo lomeno R. Tohle čistě závisí na vás. Teď už se ale přesuneme na další příkazy. Tak a po restartu počítače jsem zase zpátky a já bych ty příkazy do toho příkazového řádku rozdělil na takové příkazy, které vám reálně k něčemu jsou běžně a příkazy, které jsou čistě jenom pro použití v těch programech. Třeba Echo je příkaz, který vám běžně poměrně na nic. Ten je dobrý jenom pro ty programy. Ale běžně, pokud běžně používáte Windows, tak třeba ten příkaz shutdown je pro vás užitečný. Třeba, já nevím, chcete si stáhnout nějakou hru přes noc a víte, že ta hra se bude stahovat 2 hodiny, tak dáte shutdown lomeno S lomeno T 7200, aby vám to za 2 hodiny vyplo počítač. Já bych dal teďka enter, je 16.25 a 18.25 mě to vypne počítač. Naopak, když to chcete zrušit, když si to rozmyslíte, tak dáte shutdown lomeno A a tady tohle mi přijde jako prostě příkazy, které reálně dokážete použít i běžně. A další z takovýchto příkazů, který je neuvěřitelně užitečný, ale pouze v některých situacích, je příkaz FC. Je to jakoby file compare, jakože porovnávání souboru. Já dám FC a jen tak to nebude fungovat. Já půjdu CD Documents a tady já půjdu do dokumentu a tady já jsem si skopíroval soubor příkazy.txt, což je soubor z mého reálného počítače, kde já si připravím příkazy, které budu v tom videu vysvětlovat a vždycky si dám hvězdičku tam, co už jsem vysvětlil. Takže já si tady tento příkaz skopíruju, respektive tento soubor, bude to příkazy2.txt. A tady, jelikož jsem právě teďka vlastně částečně začal vysvětlovat příkaz FC, tak si dám hvězdičku, jakože už je to vysvětlené. Dám si uložit a teďka já dám FC jako file compare příkazy.txt příkazy2.txt dám enter a ono mi to napíše, že porovnávám soubory příkazy.txt a příkazy2.txt. A tady je start vs best start hvězdička fc del hvězdička je v příkazy.txt a v příkazy2.txt je tady tohle prostě navíc. A ono vám to vypíše jenom ty rozdíly. Problém ale je, že tady tento příkaz se nedá moc použít na něco jiného než textové soubory. Pokud já půjdu tady do obrázku, půjdu cd tečka tečka jako osložku zpátky lomeno pictures jako obrázky a dám fc, tak tady je můj Windows Wallpaper, který používám běžně. Pokud já bych ho spustil, tak by se ta aplikace fotky načítala věčnost. Takže FC a já to chci porovnat. Takže já dám Windows Wallpaper.jpg a Batch Wallpaper.png, už se to načetlo. Takže tady tohle je Windows Wallpaper, to znáte tu fotku. Tohle je Batch Wallpaper. A teďka já tady tohle porovnám, dám Enter. A vidíte to tady, to prostě je nečitelný text. A vůbec nic z toho nezjistíte, protože jsou to fotky. Pokud chcete něco porovnávat, musí to být textový formát. Dáte CD zpět lomeno. Dokument, moment, to musí být anglicky. Documents. A teďka, kdyby ty soubory byly stejné, kdyby příkazy 2 ještě neměly tu hvězdičku,
a já bych dal FC, příkazy 2 a příkazy a dal bych Enter, tak to napíše porovnávám soubory příkazy 2 a příkazy a FC nenašly se žádné rozdíly. A teď se dostáváme k tomu, co jsem říkal na začátku videa. Proč tady tento program máte ignorovat? Jelikož tady tenhle uživatel Honzík 8136 poslal hnedka ten den, anebo den potom, co jsem vydal to video, tady tento program, poměrně rychle. A tady tento uživatel, jehož uživatelské jméno se radši nebudu pokoušet přečíst, poslal svoji verzi programu a napsal k tomu, že na to strávil 2 hodiny. Já jsem to stáhl a dám FC, tady to ten program, dám Enter, nic, žádné rozdíly. Takže víte, jaká je náhoda, pokud by se tady tohle fakt stalo náhodou, vemte si, že i když já tady vrátím ten svůj program, tak pokud já dám FC a dám tady třeba Russia 123 Vlk a můj Batch 03, tak tady těch rozdílů vždycky strašně moc. Vidíte, že tady jsem to spustil a tohle všechno jsou ty rozdíly. Naopak zase FC, tady tenhle Honzík 8136 a můj Batch 03, tady je taky hromada rozdílů. Proto je nemožné, aby ty soubory byly doslova stejné a proto jsem taky tady tento program neukázal na začátku tohoto videa. Takže tady tento program může jít do háje. Sbohem. Tak a my pokračujeme na poslední příkaz, který už jste si mohli přečíst v tomto souboru. Poslední příkaz je příkaz Atrip. A tady tohle, já mám trochu na jednu stranu pocit, že zbytečně předbíhám, jelikož tohle je poměrně pokročilý příkaz, ale já si myslím, že tento příkaz je poměrně užitečný. Já půjdu na plochu, tady vidíte, co se stane, když napíšu jenom ten příkaz Atrip, ale to mě nezajímá. Já dám CD na desktop. A tady opět, když dám jenom příkaz atrip, tak vidíte tady tohle. A atrip vlastně určuje atributy nějakého souboru anebo složky. A atributy jsou takové vlastnosti, abych to řekl zjednodušeně. A vlastnosti té složky můžou být různé, ale já si tady dám md složka. A teďka, tady tohle je prostě složka. A já můžu dát tady pravým kliknutím vlastnosti. A tady já můžu tu složku třeba skrýt. Já dám OK a teď je ta složka skrytá. Já osobně mám teda zobrazené i skryté položky, ale pokud bych neměl, tak já tu složku neuvidím. Ale teďka, když já si zobrazím skryté položky a tady dám vlastnosti, tak to můžu zase odkrýt a teď ta složka je odkrytá. A pomocí příkazu atrip já můžu dělat právě tady tohle z příkazového řádku. Když já napíšu jenom ten příkaz atrip, tak to ukáže všechny soubory v té složce, kde právě jsem, a jejich atributy. A já dám atrip a teďka plus přidává atribut, minus odebírá atribut. A já dám plus h. H je hidden, jako skrytý. Plus h na soubor. Složka, to může být buď soubor nebo složka. Já dám enter. A teď vidíte, že je ta složka skrytá. Pokud bych neměl teďka zobrazené ty skryté položky, tak já tu složku nevidím a ta složka vlastně zmizí. Ona tady teda stále je, ale já teďka třeba kdybych dal dir, tak vidíte, že mě se tady nezobrazí. A naopak já můžu dát zase atrip minus h, abych odebral to, že je to skryté složka. A teď se ta složka odkryje, já dám dir a vidíte, že už se tady zobrazuje. Ale co já velice ještě používám, je atrip plus h, ale ještě plus s. A s je systémový soubor. Systémový soubor je ještě více skrytý než skrytý soubor. Já vám to ukážu. Složka. A teď ta složka sice jako zmizela, ale pokud já dám taskmgr, nebo správce úloh, a nebo možná by teoreticky stačilo, kdybych jenom aktualizoval plochu. Jo. Tak to zmizí. A vůbec to tady se nezobrazuje. Opět, když dám příkaz dir, tak se to taky nezobrazuje. Protože teď, když si dám tady atrip, tak a ani tady se to nezobrazuje. Ale ta složka existuje. Pokud já totiž tady dám zobrazit, já se nevyznám v tom Windows 11, nebo to je tady, možnosti. Jo, zobrazení.
A tady skrýt chráněné soubory operačního systému. A tohle si vypnu. A dám OK. Tak teď ta složka se objeví, plus ještě dva systémové soubory desktop.ini. Takto si můžete na svém počítači skrýt nějakou složku. Já tady opět to skryju, dám použít. A teď ta složka vůbec jako vypadá, že neexistuje. Ale dá se na to přijít, že tam ta složka je. A to proto, že já z příkazového řádku tu složku sice nevidím, ale pokud vím, jak se jmenuje, tak já tam můžu jít. Já můžu dát hlavně CD složka a jsem v té složce. I když tady žádná složka na ploše není, tak já můžu dát prostě CD složka. A zase CD zpátky. Takže já můžu jít do té složky a dát tady echo tajný text do soubor.txt. Teďka já mám na ploši uložený soubor.txt, ale k němu se nedá dostat. Já tady půjdu na plochu a tady žádná složka není. A zase z příkazového řádku CD složka start soubor.txt. Bohužel teda to neumí napsat i tak, jak chceme, ale tím ten soubor můžu otevřít. Problém je, že tady tohle nedoporučuji používat jako způsob pro skrytí složek, protože ono to není až tak těžké jako prolomit. Vy můžete dát plocha lomeno a tady vidíte vlastně složky na ploše a soubory. Já tady můžu napsat složka a hodí mě to do té složky a pokud byste tady tohle používali, tak vy se takto můžete z průzkumníku souboru dostat do té složky úplně jako spolehlivě vždycky. No a jak tedy můžete zjistit existenci té tajné složky, když se takhle nezobrazuje, bez toho, abyste si zobrazili jako ty systémové soubory? No, pokud já dám tady vlastnosti na plochu, tak je tady 5 souborů a jedna složka. Ale kde je ta složka? Tady žádná složka se nezobrazuje, ale prý tady jedna složka je. A to znamená, že je ta složka nastavená jako skrytá. Takže tady tohle je vlastně takové vodítko k tomu, jak to najít. Plus z příkazového řádku, já půjdu na plochu, CD, tap, a ono mi to automaticky doplní složku. Jelikož ten příkazový řádek ví, že tam ta složka je, ona není až tak skrytá, jako to takto na první pohled vypadá. Tak už jsem zase tady, po asi 10 minutách, jsem už vymyslel tady batch 04, opět program, který si můžete zkusit udělat vy. Ještě předtím jsem si ale vzpomněl na jeden komentář od tady tohoto uživatele, že jestli si pamatujete na ten můj program, který počítal do 10, tak tady je program počítání.bat, který počítá do 100 úplně stejným způsobem. Ale podívejte se, jak je to, jako jak je to napsané. Takto. Ano, vidíte správně, opravdu je to tady 100krát skopírované. A tady tohle je přesně to, co jsem vlastně vám říkal na začátku videa, že snažte se to psát tak, aby se muselo spouštět co nejméně příkazů, anebo aby ten soubor, můžete si to představit tak, abyste se snažili, že by ten soubor byl co nejmenší, aby to bylo co nejméně složité pro ten příkazový řádek. Tady tohle by šlo, jako my to ještě samozřejmě neumíme, já jsem na to nevysvětloval, ale tady tohle by šlo napsat všechno tady to, co prostě počítá do jednoho jediného řádku a do jednoho příkazu, aby to prostě vždycky přičetlo jedničku a počkalo sekundu. Přičetlo jedničku, počkalo sekundu. A nemuselo bys to takhle rozepisovat. A teďka proč? No, protože vy byste měli správně myslet tak, jako pokud by vám někdo řekl, abyste ten program upravili. A teďka já bych třeba řekl, uprav ten program tak, aby to napočítalo do 1000. Tak to jako bych teďka musel skopírovat zase všechno, aby to tady bylo 1000krát. A potom, kdybych řekl, že to má být 10 000krát, tak to už by ten program byl strašně dlouhý. A takto bych jenom přepsal jedno číslo, do kolika to má počítat, pokud by to bylo udělané vlastně tak, jak já to myslím. Jednoduše. Takže tady tohle je vlastně příklad, jak by to nemělo vypadat, ty vaše programy, v ideálním případě. Ale to bych si pojďme ukázat, batch04.bat. Takže a teďka, tady tohle je opět program, který si můžete vyzkoušet udělat a případně mi ho můžete i poslat, vaše řešení. Docela dlouho jsem uvažoval, jak tam zakomponovat ty příkazy, které jsem vysvětloval tady v tomto videu, ale co tady tohle dělá? Je to vlastně takový falešný virus. Já tady tohle spustím a ono to dá
tady červenou barvu jako pozadí, světle bílý text, nadpis virus, váš počítač byl nakažen virem, stisněte jakoukoliv klávesu pro zničení počítače, vydáte jakoukoliv klávesu, ono to vypíše virus, systém vás teď odhlásí a poté se váš počítač vypne. Ale tohle není všechno. Tak a teďka jsem zpátky na ploše, já otevřu tady průzkumník souboru po vlastně infekci tímto falešným virem, půjdu tady tento počítač, C, users, můj uživatel a najednou všechny moje složky jsou pryč. Hudba, obrázky, dokumenty nejsou reálně vymazané, ale jsou pouze skryté. Takže pokud bych si zapl skryté položky, tak by tady ty složky byly. Ale většina lidí teda ty skryté položky nemá zaplé, tak tady nejsou. Pokud chcete, můžete to rovnou nastavit jako systémové, ono v této situaci je to vlastně úplně jedno. Ale tady tohle má dělat ten program, který si můžete vyzkoušet udělat. batch04.bat. No ale každopádně, tady tohle video bude extrémně dlouhé, já už mám přes hodinu čistého nahrávacího času, takže já s váma tady pro tohle video loučím, doufám, že se vám takovéto video líbilo a už alespoň znáte nějaké další příkazy v batchi. A v dalším videu už se snad podíváme na vytváření proměnných, takže se určitě máte na co těšit.